Nova uvádí Ztraceni v poušti. Hodinu jsem nic neviděla. Kolik jsme ujeli, tati? 160 kilometrů. Po 80 kilometrech je pumpa. Poslední možnost, benzín. Super, plnou nádrž. Samoobsluha. Super není. Hele, pěkný auto. Kolik stálo? Levné nebylo. Velký jako můj přívěs, ale hezčí, to je.
Co to tak je? Kráva? Možná, že jo, ale nějaká moc přestárlá. Přejeta. Aspoň 3 dny. Nechutný. Děti, jestli nechcete, tak to jíst nemusíte. V autě ještě něco je. Ono vám to nechutná? Ne, ne, je to dobré. Nejsme tak hladoví. Můžem platit? Jistě. Tak kde je přesně to město duchu? Hornické město. Nevím, jestli to ještě je. Podívej se. Eaton má tu mapu od táty z roku 40 a to město Weaver na staré mapě je, ale na nových už není. To může být super. Nemáš ještě dost těch fotek spadlých baráků a harampádí? Ale tati, dohodli jsme se. Na výlet vyrazíme všichni jako rodina, ale když někdo bude chtít někam zajet, pojedeme. A ta odbočka je jenom pár kilometrů odsud. A motel, kde budeme spát? 320 kilometrů. Zamluvila jsem ho, tak se mezi sebou dohodněte. Mně je to jedno. To je kolik? 3 hodiny? Přijdeme tam ve 4 a co potom? Budeme se koukat na televizi? Chci plavat. Zaplaveš se až později. Kdy se sem už nedostaneme. Uvidíme. Prý je tu někde staré hornické město, Weaver. Někde kousek odtud, nevíte o něm? Billy, slyšel jsi něco o městě Weaver? V tom vám neporadím. Máme takovou starou mapu a tam nevím je to město... Chutnalo vám? Ano, skvělé. To je dobrý. To víš, slevy, co bys čekal? Ne, Artur má cestu naplánovanou dobře. Pořád telefonuje, tati. A co má dělat? Za týden jí vycházejí 2 knihy. Tak měla zůstat doma. Hele, Kate, Betty už patří do rodiny. Hodně se snaží, aby nám to vycházelo, i když to pro ní není zrovna lehké. Nebuď na ně tak přísná, ano? Promiň. To nic. Promiňte, chtěli bychom do Weaveru. To je to městečko. Podle mapy by tu měla být odbočka, kousek dál. Weaveru? No, neznám Weaveru. Aha. Poradím vám. Nelezte z chodníku. Jak to myslíte? Jak říkám. Jo. Díky. Ona se diví, proč jsme to nesnědli. Je to dost spálené? To štěně můžeme ještě trochu ošlehnout. Každý ráno hledají na silnici tu jejich specialitu. Ale když je to rozjetý, nejdou ani sundat chlupy. Ale ne, fuj! Jsi nechutný. Divná hospoda. Blízká setkání 3. druhu. Dávej bacha, už by to tady někde mělo být. Jo, tady nějaká cesta je. Jak jsou ty trosky vlastně daleko? Podle mapy by to mělo být ani ne 60 kilometrů. 60 kilometrů? Vážně tam chceš fotografovat? No všem. No? No. Hurá do Weaveru. Jo, bezva, no. Betty je skvělá. Jedem. Vidíte to? Staré letadlo. Koukneme se tam?
Jo, klidně. Jak je tu asi dlouho? Nevím. Asi hodně. Z 60. let. Je to úžasné. Asi mu došel benzín. Když ti dojde benzín, tak nemůžeš takhle spadnout. Plachtíš a zkoušíš přistát. Jo. Jo, kdyby spadnul z výšky, byl by úplně na kusy. Třeba to bylo v noci. A rozbili se jim přístroje. Nevěděli, že jdou k zemi, dokud nedopadli. Máš vyfoceno? Jo, je to fakt super. V jedné chvíli si naživu, buch, a hoříš. Když uhoříš, to není super. To stačí, Mete, jdeme. Na něj to nebolelo. Jestli nám drží pokoj. A co, když to hornické město existuje? Hodinku se porozhlídnem a v hotelu můžeme být tak v 9 večer. Dobře. Nic. Nechytá se. To asi ty hory. Podívej se. Jedeme na východ, ne? Jo. Před chvílí ještě ukazoval kompas na východ. A teď, že jedeme na jih. A nezahnuli jsme. Už je to dobrý. No, já už zdechnul úplně. Vstupujete do světa, kde všechny kompasy šílí? Ale letadla padají z oblohy. Mobily nefungují. Do světa kde? Blbci jsou prostě blbci. Teda fakt dobrý. Jak je možné, že o tom v té hospodě nevěděli? Třeba věděli. Jo, nechtějí, aby jim to rozkradli. Ale žádné značky, zákazy vstupu tu nevidím. Páni. Bože. Možná o tom fakt nevěděli. Na žádné nové mapě není. Tomu nevěřím. Ale vypadá to, že tu nikdo není. Proč by jen tak odešli? Tahle hora vypadá jako lom. Hele, pojďte tam. Je tohle možný? Jako kdyby se najednou sebrali a odešli. Hele, je tu psací stroj. Ten už jsem neviděl dlouho. Jít ne, nechceš? Schválně, co by se stalo? Ani náhodou. Vážně? Jo, ale ty první. Jenom to nechte být. Hele, nemáte hlad? Vedle se možná ještě vaří. To je fakt divný. Vzpomínáte si na body? To bylo stejné. Hornické město. Všecko zařízené. V kuchyni dokonce nádobí. Jenže to je rezervace. Mají tam dokonce hlídače, aby se s ničím nehýbalo. Kalendář z roku 1948. To je 54 let? Myslel jsem, že je to 1800 a něco. Jo, to si vážně trefil. S elektrikou, ty chytrý. Jednou po obědě prostě všichni odešli? Tati, udělám si tam nějaký fotky, jo?
Jo, ale dávej pozor. Ta podlaha se mi moc nezdá. Jen klid. Nech mě, koukni se na to. Bože. Hnusný. Co to je? Nějaká kůže nebo co? Ale z čeho? Kašli na to. Nech to radši bejt. A co je to tam namalovaný? Radši pojď. Tak pojedeme, ne? Na to se radši vykašlete, ano? To byla kůže, tati. Přece tam nebyla jen tak. V jednom filmu byl takovej dům a v něm divný věci. A chodil tam chlap s motorovou pilou. Pít ne. Promiň. Vtipný, tati. Nedělám si legraci. No, světla zasnutá, zařazený neutrál. Podíváme se. Že by motor? Jo, vypadá to tak. A víš, co to je? Prostě nechytal. Ale nebudeme tady spát, že ne? Mete, podej mi ten sýr. Přece to fungovalo. Nic tomu nebylo. Myslíš, že to ucpali výpary? No to je... No, to je... Je to horkem v autě. Když dlouho jedeš, jako my dneska, a zastavíš, benzín se v trubkách prostě odpaří. Jo, a pak se musí chvíli počkat, dokud nezmizí. Přesně. Doufejme, že ráno chytí. Tak tohle slovo mě děsí. Jaké? Doufejme. Jak to, že tohle víš, Pety? Být redaktorka se někdy vyplatí. Vydali jsme opravy aut pro nešiky. Všechno jsem to četla. Dobrý. Hele! Koukněte. Bylo to za skříní. Zaprášený. Šlo by to přehrát? Jo. Tak to zkus. Dobře. Kam to mám dát? Sedni si dozadu. Dobře. Nevidím. Haló?
To je tam, kde jsme byli. To je ta servírka. Obchod je tady. Mhm. Tak co? Nic tu není. Já vím, fajn. To je síla, co? Je to tu skvělý. Brian už před hodinou zmizel. Hledali jsme ho a pořád hledáme. Auto nestartuje, nevíme proč. Jsem jenom já. Všichni jsou pryč. Rachel, Brian a Steve. Můj Bože. Ne, ne. Musíme vypadnout. Stalo se to. Je to natočený. To bude nějaký vtip. Jak ten jeden zmizel a možná udělal drsný žertík. Chtěl je jenom vyděsit. Jsou mrtví. Nemyslím. Jak to víš? Vždyť nic nevíš. Přestaň, Katie. Takový tón si nedovoluj. Jasně. Promiň. Stalo se to doopravdy. Něco jí tu honilo. Možná to tady ještě je. Jo. Hele, hlavně všichni klid, ano? Nevíme, jestli tu něco je a co znamená ta kazeta. Co by to bylo? No, může to být školní film. Nebo, jak říkala Petty, možná kanadský žertík a někdo to tu zapomněl. Takových vysvětlení může být... Ale ať je to, co je to, tahle nahrávka je určitě strašně moc stará. Přesně tak. Podívejte. Jak dlouho se to tady může válet? Rok? Možná dva? Snad i víc? Nevypadá to, že by tady někdo byl. Nikde není žádná stopa ani otisk pneumatiky. Na ulici se neválí odpadky, takže se nemusíte ničeho lekat, ano? Takže vezmem si spacáky, lehnem si na podlahu. Dobře se vyspíme a ráno pojedeme pryč, ano? Jdem na to. Je to blbý, vole. Ať tvůj táta říká, co chce. Jsi vyděšený. Bojíš se? Blbneš? Nevím, že máš zbraň. Jo, já. Mívám ji v garáži. Vzal jsem ji sebou, kdyby... třeba... nejelo auto nebo něco. Mohl jsi mi to říct. Jo. Promiň. Dobře, teď se kvůli tomu hádat nechci. To video bylo těsné. Jo. Ta holka to nehrála. No, jestli jo, byla dobrá. Nemyslím, že ten, co je honil, by tu ještě mohl být. Ne. Ne. Po takové době. Nemáme se čeho bát. Jasně. Takže tu zbraň si bereš jen proto... Nerad bych se mýlil. Pojď už. Nevím. Občas tomu nerozumím. To víš. Ale Matt je starší. Asi to umí líp skrývat. Jo, ale Katie ta ne. Taková milá holka.
Kde se to v ní vůbec bere? Je jí 12. Když umře máma, je to těžké. A táta se oženil. Nediv se. Je to ale už 5 let. Myslel jsem si, že tenhle výlet by mohl nějak... Nevím. Zblížit nás? Tak něco. Aby rodina měla nové vzpomínky. Věř, vždyť už se na tom přece pracuje. Ale ne. Doleju to. Ne, už to nech. To nevadí. Vážně. Tady jsem, nic se neděje, tady jsem. To jsem jen já. Je to v pořádku. Mně se nezdá. Ne, ne, nic tam není. Nemáte se čeho bát, nebojte se. Ty se zbál. Slyšel jsem nějaký zvuk, šel jsem se podívat. Nic tam není, je to jenom vítr, jak foukal do oken. Proč jsi řval? Proč? To byla jen ta, no, sova. Vyletěla z toho. Lekl jsem se, jinak je všecko v pořádku. Radši spěte, no tak. Opravdu? Jo, opravdu, nic se neděje. Dobrý. Radši už spěte.
Dej si, co chceš. Já chci lívance. Ale v té hospodě ne. Jestli počkáš do dalšího města, já taky. A proč vůbec balíte? Protože odjedeme. Když auto pojede? Trochu optimismu, Katie. Tati, vůz je pryč. Jak je to možné? Nic jsem neslyšel. Kde máš klíčky? Někdo nám ukradl auto. Co teď? To není možné. Museli jet za námi a když jsme to tady prohlíželi, nejspíš nám rozbili auto. Že jsme v noci neslyšeli, jak startujou. Asi nestartovali. Myslím, že tam prostě dali neutrál a vytlačili ho na přívěs. Teď už je na půl cestě do Mexika. Ale všichni se odsud pěšky nedostaneme. To vím. Zůstaneš tady s Petty a s Kate. Eatne, půjdeš se mnou, ano? Jasně. Tati, k pumpě je to skoro 60 kilometrů. Jo, jenomže po cestě, ale když to vezmeme přes poušť, bude to 30. 30 zvládnem. Jo, to by se dalo ujít tak za 6-7 hodin. To je blbej nápad. Další blbej nápad. Měli bychom být spolu. Dojdeme tam všichni. Brouku, 30 kilometrů je hodně. A kdyby někdo nemohl, budeme v háji všichni. S Eatnem půjdeme rychleji než dohromady. Stáhnou nás z kůže a dají na zeď. A nikdo se nic nedozví. Holčičko, jestli tu někdo v noci byl, tak chtěl auto, ne nás. A už jsou pryč. Katie, nic se nám tady nestane. Slibuju. A táta se vrátí, co by dub. Bude to chvíle. Je v láhvi ještě voda? Jo. Nečekám žádné problémy. Jinak bych vás tu nenechal. Nech mi tu revolver. Nesnášíš ho? Umíš střílet? Jo. Jezdila jsem střílet s tátou. Zbraně ráda nemám, ale střílím. Věř mi. Co o tobě ještě nevím? No, dost. Hodně. Je to nejlepší řešení. Nejsem ráda, že jdeš pryč. Víš? Vraťte se brzy, ano. Dobře. Bylo to asi tak před 5 lety, v září. Jestli si chceš odpočinout, můžeme zastavit. To je dobrý. Meta jsem neznal. Mluví o ní hodně. Jo? Jak byla jeho máma skvělá, jak se mu stýská. Neříkala, jak umřela. Ptal se ho? Prej byla nemocná. Praskla jí céva. Šlo to rychle. Jo. To mě mrzí, pane. Pozor! Nehýbat. Bože. Ne, ne. Hlavně se nehýbej. Ani se nehni, rozumíš? Ať jde ode mě pryč. Ani nemluv. Au! Kousnul mě! Kousnul mě!
Vybily se baterky. Fakt? Jak to? Vždyť na ně jedeš pořád. Budeme tu sedět celý den? Je jasné, že jestli po nás někdo jde, může nás dostat stejně tak vevnitř, jako když budeme někde venku. Ale táta říkal, že tu nikdo není. Budeme spolu, ano? To bolí. Strašně bolí. Já nechci umřít. Ale ty neumřeš. Nekousl tě. Ale jo. Tady je. Měl jsi šťastný den. Trefil tohle. Hřbitov. Některé jsou hodně staré. Tenhle 1850. Nádherný epitaf, vidíš? V chudobě žil, v chudobě zemřel. Nad chudým hrobem nikdo neželel. Dobrý, vyfotím to. Lidi tehdy asi dlouho nežili. Umírali, když jim bylo přes 20. Práce v dole byla nebezpečná. Myslím, že se táta s tou kazetou spletl. Pojďte pryč. Divnej had. Ty barvy, to přece nebyl křestýš. Ne. Co to bylo? To nevím. Nikdy jsem to neviděl. Co je to? Halucinace? Neřekl bych. A co to je? Fata Morgana. To není. Pojď. Neměl nás tu nechat. Ty lidi tu někdo zabil a není to ještě tak dlouho. Mete, nevíme, jestli někdo někoho zabil. Ale víme, je to natočené, nejsem mimino, Pety. To taky netvrdím. Tak nedělej, že se nic neděje, ono se děje. Jo, děje. Dobře. Ale hrob přece ještě není vražda. Jestli tu nikdo není, tak jsem klidný. To se dá předpokládat. Nic jsme tady neviděli ani neslyšeli, ne? Nemáme proč si myslet, kromě těch strašidelných hrobů, že tu ještě někdo je. A co kdyby tu přesto někdo byl? Táta nás tu nenechal úplně bezbrané. Páni. Asi to potřebovat nebudem. Ale kdyby jo. Dobře, že to máme. Určitě. To je sklo. Proč by tu někdo vylíval sklo? Pojď. Epicentrum. Zde byla poprvé odpálena neutronová bomba. 21. září 48. Komise pro atomovou energii. To je atomová bomba? Tak něco. A nemohla zničit to město? Ne. Neutronová bomba byla radiační, měla zabíjet lidi, ale stavby měly zůstat. To ne. Jo. Vydávala obrovské dávky radiace. Nepoužili ji. A kde se tady vzalo to sklo?
Jsme na místě, kde bomba vybuchla. V epicentru. Ten žár při výbuchu určitě změnil písek v sklo. Páni, ozařuje nás to? Ne, už je to 40 let. Myslíte, že je to všechny zabilo? Ne, určitě je evakuovali. Ale nevím, proč tam nechali všechny svoje věci. Jdeme. Už jsme na cestě 3 hodiny, musíme jít, pojď. Ne, říkal, že se vrátí někdy odpoledne, přibližně. Už by tu ale měli být. Vždyť je pryč teprve 5 hodin. Když se nevrátí do západu, odejdeme pryč. Po cestě rovnou do hospody. Je to 60 kilometrů. Bude tma, nebude nám horko a půjde se nám mnohem líp. To je blbej nápad, kdo ví, co je tam venku? A kdo ví, co je tady? Přestaňte oba dva! Takže... možná jsem jenom vaše nevlastní matka. Ale jsem dospělá a já taky rozhodnu, co přesně a kdy uděláme, je vám to jasný? Mně jo. Jsi moje nevlastní máma. Nic jiného jsem ani být nechtěla. Teď, jestli spolu vy dva chvíli vydržíte, zkusím najít záchod, jestli tady je. Zlom díky. Vás. Díky. Až se vrátím, řeknu, co jsem vymyslela. Můžu se napít? Víc nemáme. Snad už jsme blízko. Ještě hodinu? Možná. Nejvíc 2. Už ji vláčet nemusíme. To není doopravdy.
Už by měla být zpátky. To zvládneš. Nic to není. Petty, kde jsi? Petty! Psst, poslouchej. Co se jí stalo? Nikam daleko nešla. Hlavně nepanikař. Prohlídneme jeden dům po druhém. Petty, kde jsi? Petty! Určitě blízko. Z toho kopce na pumpu určitě uvidíme. Taky bych řekl. Kouknu se. Dávej bacha. Itne! Ne? Itne! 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 Co to sakra bylo? Huh?
Můj bože. To je Jimova. Se z druhé strany. Něco jsem snad slyšel. Bude asi vevnitř. Kde jsi? Tady jsem tady dole. Pety, co je ti? Nic, jsem v pořádku. Mete, zůstaň nahoře. Nechce to, Lano. Nikam nechoď. Na to kašlu, slezu dolů. Mete! Mete! Lezu dolů. Ne, nelez sem dolů.
Nevím, co to je. Dole něco je. Zvíře nebo co? Nevím, Matt. Ale z první, pak já... Nahoře, Kate. Boj se, běž ty. Tak polezte už, Matt. Lez, dělej. Nevím, jestli jsem se trefila, třikrát jsem střelila a zastavilo se to. Co tam bylo? Mně je jedno, co tam je, hlavně už pojďte. Rychle. Auto, kde jsi ho našel? V moušti. Kde je jí? To nevím. Ty nevíš? Je u pumpy. Tam jsme ani nedošli. A kde jste byli? Tati, pozor! Můžeme ven. Ale můžeme. Co to bylo? Co to sakra bylo? Jak to myslíš, že zmizel? Byli jste v poušti, tam přece vidíš, jak je tam daleko na všechny strany. On prostě zmizel. Najednou se ztratil, chápeš? Vylezl na takový kopeček, sešel dolů, šel jsem za ním, když jsem tam došel, byl pryč. Nevím. Co se tam vlastně stalo? Vím to, šli jsme určitě rovně, já to vím. A skončili jsme na začátku. Musíme ho najít, tati. Najdem. Víte co, zajdeme na policii a... Nemůžeme ho tu nechat. Já ale nevím, kde je. Je mi to líto. Jak to půjde, zavoláme šerifovi. Musí ho jít hledat. Za hodinu už bude tma, budou vědět, jak to prohledat. Tati, co je v tom městě? To nevím. Já to nevím. Já nejsem. Potřebuju si zavolat. Klidně, volejte. Ale nejde telefon. Tati, pojď sem rychle, dělej. Rychle pryč. Chápu, že máte starost, ale řekl bych, že bude lepší, když počkáme do svítání. Pak tam pošlu, koho budu mít a najdeme. A proč ne hned? Vždyť mu teprve 16 let. Podívejte. Poušť je obrovská plocha, pane Henley. A šance, že ho teď pod mě najdeme, je mizivá. Zvlášť, když, jak vidím, jste dost zmatený a nevíte, kde to přesně bylo. Ne, ne, nejsem tak zmatený. Je to 2-3 míle západně od Vývru. To už jsem říkal. Dobře. Nepochybuju o tom, a to mi věřte, že se vám dnes večer tady v poušti ztratil kluk. Ale musíte pochopit, jak to je. Tak zaprvé, žádný Vývr není. O tom nevím.
Není žádné město, ze kterého by lidi v roce 48 odešli a už se nevrátili. No, já jsem tam teď byl. Moje rodina i já jsme tam teď byli. No tak to vidíte. Vykládáte mi o něčem, co na vás útočilo, ale nevíte co. Ani nevíte, jestli to vůbec byli lidé. Klidně se zeptejte mé ženy. Tady venku kupuje dětem jídlo. Vážně. My jsme v té poušti nezblbli. To neříkám. Je na vás vidět, že máte za sebou dlouhou, vyčerpávající cestu pouští celý den. Vrátíme se k podstatě, ano? V poušti se vám tedy ztratil 16letý kluk. Slibuju vám, že hned za svítání skočíme na koně, vezmeme terénní auta, seženu letadlo, prohledáme poušť a budeme hledat a najdeme ho. Možná už v 8 ráno. Richie, mohl bys na chvíli? Jo. Hned se vrátím, pane. Haló, pane. Pojďte sem. Děkuju, to je dobrý. Číslo 48, je to hotové. To je pro nás. Dojdu tam. Stalo se něco? Nikdo neví, co se tam děje. Víte? Ale co jste viděli, to jste viděli. Myslíte to město? Jo. Tohle k tomu patří. Jak patří? To nikdo neví. Lidé říkají, že tady někdy ve 40. letech vybuchla neutronová bomba a že odsud žádné lidi neevakuovali, takže se schovávali v dolech a že prý je to prostě ozářilo. A tohle jsou všechno jejich děti. Samí mutanti, divní, ne lidi. A zvířata jsou nestvůry. A pak někdo říká, že to není pravda. Že to město stojí na nějakém indiánském pohřebišti a že tam straší duchové těch mrtvých. Nadpřirození. Slyšel jste o oblasti 51? Myslíte to sci-fi, ten vládní výzkum, nebo co? Že neexistuje. Neexistuje. Oficiálně. Ale já to viděl. Dělají tam nějaký výzkum mimozemšťanů a marťanů. Je tam velký hangár a v něm je takový rozbitý letající talíř a z něj vytáhli nějaká těla. Tohle, že jsou mimozemšťané. Já jsem to neřekl. Jo, a co jste řekl? Říkám, abyste sedli do auta a prostě odjeli pryč. Neohlížejte se. Hlavně jeďte. Jeďte. Tak běž. Je to ona, jistě. Je to holka z toho videa. Petty, ty běž. Prosím. Jdu tam. Přejete si? Neměla byste kečup? Nebyl tady teď někdo jiný? Becca šla zrovna domů, proč? Nic, byla tu moje sestra, myslela, že... Ne, to nic.
Motel je na konci ulice. Máte tam zamluvený pokoj. Děkuji. Zkuste se trochu vyspat. Slunce vychází asi ve 6:45. Potom vyrazíme a můžete jet společně se mnou. Počkejte, syn něco fotografoval. To město má taky. Hlavně bychom měli najít Ethana. To vaše město duchů můžete hledat potom. Platí? 6:45. Jo. On mluvil se mnou? Já s ním nemluvil. Vůbec nic jsem mu neřekl. Dělej. Jde se. Mně je jedno, co si myslíš. Já to viděla. Tati, ta holka z videa. Mysleli jsme, že je mrtvá. Jenže není. Dělá v tom bufetu. Tady? Jo, prodává jídlo. Když volali naše číslo, šla tam Kate. Byla to ta samá z videa. Kde? Která to je? Byl jsem se tam kouknout. Už tam není. Prý už skončilo. Ale byla tam. Já ji viděla. Dobře, dobře, věřím ti. To je ale výborné, že není mrtvá. A co s Ethanem? Už vyrazili? Zasvítání, důkladné hledání s letadlem a tak. Tati, nemůžeme ho tam nechat celou noc. Když nepojedou, musíme my a hned. To vím taky, ale v noci ho tam nemůžeme najít a už vás tam nechci nikoho tahat, chápeš? Zavoláme jeho rodičům. Až do neděle jsou pryč. Jeli do San Francisca. Já jsem zapomněla. Tak až budeme v motelu, necháme jim doma vzkaz. Doufám, že ráno jim necháme další, že je v pořádku. Co, dobrý? Jo. Všichni spí. Jsou utáhni. Taky by ses měl jít lénout. Ne. Stejně neusnu. Nic mi není. Ale je. Musím pořád myslet. Díval jsem se na něj, byl jsem pár kroků za ním. A byl pryč. Nechápu, že o tom městě nikdo neví. Jak je možné, že to neví ani šerif? Jo, zdá se, že něco ví. V první řadě musíme najít Ethana a co nejdřív z tohohle místa vypadnout. Pak to musíme oznámit FBI a státní policii všude. Kolik jsi v poušti viděl těch ztracených aut? 20, možná 30. A z každého z nich jistě zmizeli nějací lidé. Já vím. Pojď, Lester. Nedělej to. Tohle nedělej. Jen sebou hni. Zastřelte mě. Pro lásku boží. Nemůžete mě tu nechat. Pro vás bych to udělal. Je mi líto. Ha!
tati. Je ti něco? Stálo se mi, že je něco za oknem. Vstala jsem. Zmizelo to. Já už tu nechci být, tati. Pojď sem. Nemůžem tu nechat Ethana. A hned ráno ho půjdou hledat, takže... Tati, odvez nás někam jinam. Nechci tu bejt. Je to tu divný. Ethana začnou hledat až ráno. Ne? Tak nás někam odvez. Ráno se můžeš zajet a hledat s nimi. Tati, udělej to pro mě. Prosím. Vindom. Hodinu na východ. Dobře. Policajti, tati. Nejel jsem rychle. Co pro boha chce? Jimé. Nemá důvod nás stavit. Radši zastav. Jimé, co blázníš? Chtěl jste zastavit? Promiňte, já ladil jsem rádio. Není na cestu trochu pozdě? Ne, my neodjíždíme, my jenom vezu rodinu do Vindomu, vrátím se a pomůžu vám hledat. Zdejší motely jsou tak zlé? Ne, to určitě nejsou. To nic. Ale ráno už vás nebudeme potřebovat. Jak to? Protože v poušti nikdo není. Teď už ne. Máme. Ethane! Jsi v pořádku? No ne, jak ti je? V pořádku. Jsem unavený. Hele, co se tam stalo? Šel jsem hned za tebou a ty jsi byl pryč? Uklouzl jsem. Praštil se do hlavy. Spadl do nějaké malé rokle. Rokle? Šel jsem po jeho stopách, nic takového jsem neviděl. Říkáme jim slepé díry, když v ní nejste, není vidět. Stojíte vedle ní a nevíte to. Ethane. Co dělá hlava? V pořádku. Trochu bolí. Prohlídla ho záchranka. Je utahaný, trochu dehydrovaný. Jak jste ho našli? Jak jsem říkal, chtěli jsme vyjet hned ráno, ale pro jistotu jsem pár chlapů poslal terénákem hned a měli jsme prostě trochu štěstí. Můžem už jet? Snad, abyste radši jeli. Vrátíme se do motelu. Jsme moc utahaní. Jdeme, pojď. Nevím, jak vám za to mám poděkovat. Měli jsme jen trochu štěstí. Pane Henry, to město, jak jste o něm mluvil, kdybyste chtěl ráno, bych ho rád viděl. Myslím, že rodina by už chtěla domů. Někdy příště. Děkuji. A toho tu jsme. Dobře, dojeďte.
co? Jedem do Windomu nebo do motelu? Pokoj už tam máme. Stejně nechápu, proč jsme z motelu vůbec odjížděli. Kate? Já tu nechci bejt. Ani někde blízko. Jeďme pryč. Jít ne? Jak chcete. Ráno zajedeme do fotolabu a necháme Metu film vyvolat. Dobře. Jimmy, když jsi tedy šel hned za Ethanem, jak to, že jsi neviděl, kam spadl? Rokle tam nebyla. Něco se mu stalo, ale to, co si myslí, určitě ne. Mete, nechtěl by ses radši trochu vyspat? Nemůžu. Já pořád myslím na to, co bylo v šachtě. A kde jsou lidi z těch aut v poušti? Co se jim to stalo? Mete, podívej. Zítra dáme vyvolat ten film a uvidíme. Jimmy! Později. Díky. Za nic. Co děti? Dobrý. Máme se skvěle. Chcete lístek?
okna. V českém znění Jan Šťastný, Regina Řandová, Vojtěch Rohlíček, Petros Alexandridis, Julie Alexandridisová, Jiří Kvasnička, Karel Richter, Ernesto Čekan, Miroslav Hanuš, Kateřina Halešová, Kateřina Dušková. Překlad Vladimír Fuxa. Zvuk Richard Tomíček. Produkce Ivana Prejdová, Jiří Beránek. Dialogy a režie Čestmír Gebouský. Českou verzi pořadu pro CET21 společnost s ručením omezeným v roce 2002 vyrobila Česká produkční 2000 AS.